Pan Odvárka je tady, je, tak to je dobře. Tak prosím vás, loso za 240 to není normální. Poslanci si odhlasovali zlevnění jídla ve sněmovních restauracích. Já myslím, že v únoru si zvedli ceny a za ty 3 měsíce zjistili, že je to neúnosné, jak si to asi zlevnili. Tohle je dobrý nápis. Film Než přišla bouře zrušen. Přišla bouře. Víkendovým pospáním si lze vyhnout předčasné smrti, tvrdí vědci. Já tomu věřím a dělám proto maximum, abych se dožil co nejdelšího věku. Tohle je taky dobrý. Tohle je, prosím vás, nová zmrzlina pro vegany. V podstatě čistý led. Dnes kvůli včerejšku zavřeno, což se mi zdá, že je čistá česká tvořivost jaksi na 100%. A průzkum: Češi jsou největší tajnůstkáři, tabu je hlavně majetek a děti. Přiznávám, já jsem taky děti tajil, i když protože jsem o nich nevěděl. Ale ty, co tají majetek, to je ještě zajímavější. Tak, to by bylo pro dnešek všechno.